Jinak je to tady krásný příroda, je tady úplně ticho, jsme u řeky, tamhle nějaký páni rybařej, trošku rozdíl proti Praze. A jak říkám, musíte vracet na první, jinak máte skate od hohem. Takže čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme se pro vás rozhodli zase otestovat nějaký nový skatepark. Tady za mnou je Adam, který po zranění montuje svůj první komplet, takže dneska bude snad jezdit i on. A tady za mnou je taková nudle. Je to vlastně nový skatepark v Brandýsi nad Labem, takže ten dneska otestujeme a konečně zajezdíme v něčem novým. A jsme zase rádi, že se postavilo něco novýho, takže jdeme na to. Ty už to máš tak vychytaný, vole, vždycky si to dával prostě, kam to šlo. První komplet. Už ani nevím, jak se to montuje. Zapomněl, ty. Kolik máš ty těch speedrinků, ty na tom? Si tam dávám víc, aby jako ten závěc jsem dneska zavíš. Co to? Máš 4 na jednom kolečku? Jo. Ty krávo. Dneska montuju nový tracky, asi po půl roce. Já se snažím vždycky tracky měnit co možná nejmíň, protože když máte úplně nový tracky, tak je to největší pain vždycky. Takže buďte k dnešnímu skateboardingu schovývaví. Takže na první pohled taková nudlička a je tady jenom fakt pár překážek a všechny ty překážky jsou fakt ultra malinký. Ale musím říct, že pro začátečníky je to určitě skvělá volba si sem zajet, protože ty překážky, jak jsem říkal, jsou fakt malinký a je tady všechno to základní, co potřebujete. Je tady malinký rádius, raily malinký, bedničky, takže si na tom jdeme teďko zajezdit a uvidíme, jak to půjde. Já už vlastně jsem po zranění celkem ready, takže už mě nebolí ani moje normální noha, se kterou tahám normální olí, takže už skateu celkem normálně. Za to jsem mega vděčný, protože to zranění v podstatě trvalo 2 měsíce dohromady. Takže jdeme na to! Vzhledem k tomu, že je sichravo, tak jakýkoliv pokus, to se nepovede, letí do bahna. Jinak je to tady krásný příroda, je tady úplně ticho, jsme u řeky, tamhle nějaký páni rybařej, trošku rozdíl proti Praze. A jak říkám, musíte vracet na první, jinak máte skate od hohem. Novej skatepark, tak nesmíte zapomenout vosk, to už jsem se několikrát poučil. Většinou v nových skateparcích mi nejde vůbec nic. Pašík akorát do skateparku. Tak
Mně to nejde, jdeme. Teď kam, chápeš to, teď to si udělám. Ty vole, zrada na konci, viděl jsi to? Viděl. Takhle tomu žlápku, že tam ještě nemám. Jak ty tvoje tracky, co jsem ti jako dal, tak bych to udělal. Daj, dáme, vole. Já jsem si to říkal, že to dáš. A víš, tak nakonec ani ty tracky nebyly problém. Jinak já jezdím tracky Thief Taiking, což vlastně znamená, že tahle ta osička je z titanu. Jsou to jedny z nejlehčích tracků, na který jsem kdy jezdil. Je dobrý, že do toho dávají vlastně automaticky bones bushingy, což jsou podle mě úplně nejlepší bushingy ever na trhu. A vždycky se snažím to měnit co možná nejmíň, protože vždycky, když jsou ty tracky nový, tak to je jeden z těch komponentů, na který si fakt musíte trochu zvyknout. Ale u krukidu to nevadilo, tak je to dobrý. No a samozřejmě nejlepší timing. Skončili jsme s ježděním a začalo svítit sluníčko. Máš povolený taky moc, vole. Jak je to možný? Já tam začnu vlnit, vole. Ty to nemám zase všechno povolený, já. Chci dělat track tip nebo něco. Jestli tady bude 40 000 lajků, tak udělám trick tip na to, jak jezdit po zadku. Kámo, pojď. Čumek, to zkusím pak já, jak si ti tady směju a dám, dám si hroznou. To je něco lehčí než já. To je blbý tohle. Já se na to vemu ty svoje nový tracky, který by měly ještě být nerozhejbaný a pojedou rovně snad. Tak já o pozadku jsem jezdil naposled v 11 letech, když jsem začínal na skateu. Kde jsem neuměl jezdit po nohou, že jo? A teďko se víc bojím po tom zadku než kámo. Tak to je smrt. To není to jen tak. Kámo. Yes! Až na jedno zaškobrknutí, clean. Tak jo, za mě skatepark super, asi nemá úplně cenu to hodnotit, ale kdybych to vyhodnotil na nějaký škále, tak je to třeba 7 z 10, protože je to fakt jenom malá nudle, na který je pár překážek. Ale jsou tady zvěsti o tom, že by se tady mělo ještě něco dalšího dostavit, takže jestli tady k tomu přistaví ještě něco dalšího, tak by to mohlo být super skatepark. Zjezdil jsi, Adam? Už náš pití, vole. Myslím si, že ho to bavilo po dlouhý době. Každopádně to je z dnešního vlogu víceméně všechno v rámci ježdění a my jdeme teďko na jídlo. A ještě nevíme na co. Adam má chuť na prasárnu nějakou. Dneska budeme strašně cheatovat, protože potřebujeme prostě cheaty.